Ahoj! My vás vítáme u nového videa a u pokračování tohoto výletu po jižních Čechách. My jsme se minule rozloučili tady u Jana Žižky, pro někoho hrdina, pro někoho možná loupežník, každopádně to byla významná postava v dějinách, tomu asi nedá se odepřít. A my se teď budeme přesouvat z Trocnova na Český Krumlov. Tak pojďte s námi. Čekáš, na co nevíš, sám říkáš, není kam se hnát, ale proč si takhle lhát? Čekáš, avšak čas běží dál a ten může všechno zít, tak jen začni trochu žít. Ono na té kameře to asi úplně nevynikne, ale je to fakt macek teda. Je to pořádný kolos ve srovnání takhle s Verunkou. Tak jsme docela narazili. Český Krumlov asi nebyl jenom náš nápad, že bychom navštívili teď. Naprosto plný parkoviště, takže jsme museli popojet docela dál. Asi půl hodinky chůze od centra. Na druhou stranu jako ušetříme za parkování, ale to není úplně primární. No a, ale jako lidu tam je, to asi uvidíte. A to jsou 4 hodiny odpoledne. No. To není dopoledne nebo poledne. Takže nás to docela překvapilo a děláme si další výlet. No to víš, že bys je přebral, já jsem to tak nemyslel. Oba bys je přebral, samozřejmě. Peťa se mi postěžovala, že by zase kromě té dodávky občas vyrazila někam do něčeho lepšího. Takže jsem našel nádherný hotel. Doporučuji za nízkou cenu, kor takhle v Českém Krumlově, kde je všechno docela drahý. Takže kdybyste chtěli vyrazit a někde přespat, tak hotel Vyšehrad, myslím, splní naprosto vaše nároky. Jen neváhejte jako s rezervací, protože vidíte, že mají jako nadspáno podle zaplněného parkoviště. Ale se rozhodlo, že tam to místo není nejkrásnější a tak se tady drkocáme, drkocáme, je to tak? Ne. Drkocáme. Drcicáme. No, tak popojíždíme ještě dál takovou úzkou cestou, kterou bychom se 100% ani nevytočili. Takže jsem sama zvědavá, kam nás tohle to dovede, jestli to bude hezčí místo, nebo jestli se budeme vracet zpátky. Každopádně tohle vypadá, že to je ten dívčí kámen, na který se zítra chystáme. Kodrcáme, to je to slovo, takže jsme se dokodrcali, jsme tady pod tím dívčím kamenem a je tady krásný posezení i s ohýnkem a nejspíš tady zůstaneme teda na noc. No, jestli nás nevyhodí. Pokud nás nikdo nevyhodí, samozřejmě. Protože to je pán Jita Bořiště, že prostě se optám, jak to tady je. Někoho najdu a zjistíme. Tak nakonec nám bylo řečeno, že když jsme sem přijeli legálně, tak zůstat tady by úplně nebylo fajn. Takže jsme zvážili, že to prostě přehodnotíme a že na tu zříceninu, na kterou jsme se chtěli podívat až zítra, že na ní vyjdeme dnes. A dokonce jsme dostali od slečen slevu a místo rodinného vstupného jsme zaplatili jenom 2 studentský, takže úplně byli na nás hodný, protože jim nás bylo líto, jakože jsme tady chtěli zůstat a oni nám museli vyhodit, nebo vyhodit úplně ne, jako jenom říkal, že by sem přišla nějaká kontrola, že bychom mohli mít nějaký problémy a to my na dovolení co nechceme, tak. Tak a máme se u průvodce, tak můžeš číst. V roce 2006 byla zříceněna hrada dívčí kámen, převedla nás v majetku. Bude vás to bavit celý? Asi ne, že jo? Tak já dám střih.
hodina, teď jsme odpoledne byli v Českém Krumlově a musím říct, nevím jak to máte vy, ale já osobně to mám tak, že daleko víc než ty krásné zámky se mi právě líbí ty zříceniny. Je to prostě, na mě to dýchá úplně jiným kouzlem než ty zámky, takže pokud to máte taky tak, tak mi to napište, protože si myslím, že nás je taky dost, co dávají přednost právě něčemu takovýhlemu. A ono, jak je to takhle ještě v tom příšeří, že jo? Tak to má úplně jiný kouzlo. Navíc jsme tady úplně sami, což je úplně krásný, protože jsme tady po zavíračce. Tak jsme se nakonec vrátili na to místo, z kterého jsme odjeli, ale něco jsme zažili, že jo? Jeli jsme tam, kde normálně lidi nejezdějí, viděli jsme to, co normálně lidi vidějí, ale možná včas, kdy to nevidějí. A navíc jsme šutřili vlastně půl dne, takže tenhle ten výlet budeme moct doplnit ještě něčím dalším, protože jsme ušetřili půlku dne, takže super. Teď si uděláme něco k večeři a půjdeme spát. Kdo ti udělal takovýhle parádní stoleček, hele? Hajšek. Je parádní, super. Prakticky. To zříš takhle salamberu, nebo ještě něco na to? Jinak sponzorem tohoto videa je Vasco V4. My ho dnes nemáme u sebe, za prvý proto, že jsme v jižních Čechách a tam to nepotřebujeme, a za druhý, protože se opět ti rodiče půjčili do Egypta. Stejně tak, jako si asi lidi zvykli na GPSky a už si cestování bez toho neumí představit, tak my si pomalu zvykáme na tenhle ten překladač, protože nám fakt jako pomáhá na cestách, ať už s meníčkama v restauraci, když potřebujeme zajít něco vyřešit a naše angličtina nám už na to nestačí. Navíc dokáže zabavit naši malou dceru, protože obsahuje takovou učící aplikaci, kde si může opakovat nějaký jazyky, učit se nový slovíčka, což je vždycky výhodou. Co to znamená? Empty. Empty. Fast. Fast. Full. Full. Pokud vy byste chtěli takovýhle překladáč, který vám překládá z více než 100 jazyků, tak můžete použít náš slovový kód svobodou 5. A pokud vás zajímá daleko víc informací, můžete se podívat i na tohleto video, které patřilo čistě tomu Vasku a my jsme to tam zrecenzovali a ukázali, jak všechno funguje. Odkazy na webové stránky Vasco a taky samozřejmě na slevový kód vám dáme do popisku. Máme velikonoční neděli, snídaně podle toho vypadá, mazanec, tady se uchystají vajíčka, Peťa udělala kopřivový čaj, takže to opravdu máme hodně velikonoční, když jsme takhle v dodávce. Ty jsi přesunul, jo, sluníčko, viď? Každá cesta nám tady na jižních Čechách trvá hrozně dlouho, protože furt zastavujeme a kucháme se těma krásnýma domkama, prostě v tom jihočeském stylu. Je to nádherný a zvlášť to takhle pěkně zrenovovaný ještě. A samozřejmě nesmí vždycky chybět ten rybníček, že jo, který to ještě podkresluje. Původně jsme chtěli dojet do Jindřichova Hradce, ale nakonec jsme dělali odbočku na Červenou Lhotu, kam jsme stejně měli dneska namířeno, takže jsme to prohodili a do Červené Lhoty se jdeme podívat teď.
dronování jsem tento den měl raději vynechat. Při natáčení červené lhoty jsem tady zapomněl nějak, že existují i stromy. Naštěstí dron to ještě ustál. A já jsem to taky ustál. Zachoval jsem klid a snažil jsem se vytočit co možná nejlépe z toho houští a podařilo se mi to. A v tu chvíli jsem měl dron odložit a nechat to být, ale to ne. Já jsem to pokračoval a při záběrech z mostu, když jsem se potom vracel, tak jsem narazil prostě, ani nechápu já, když vidím zpětně ty záběry, tak nevím, jak se mi to vůbec podařilo. Jediný štěstí bylo, že nebylo ještě tolik vody, takže se tam dalo takhle jenom v trenkách dorazit a vyprostit ten dron. Moc jsem nedoufal v to, že by to mohlo dopadnout dobře, takže jsme dali dron vysušit a jenom se modlili. Zastavili jsme na takovémhle krásném místě a jdeme si udělat oběd. A protože máme dneska slavnostní nedělní oběd, tak si dáváme svíčkovou. Jsem zvědav, co na ní řekneš, mě teda chutná moc. Výborná, viď? Hovězí maso. Pořádně to mejte. Ne! Zítra. Ne. Nechci. Zítra tady. Dneska tady. Už jsme skoro v centru Jindřichova Hradce a musím říct, že tato ulička má svý kouzlo. Tady v Jindřichově Hradci má jakou specialitu? Sladký burger. Ještě jsem to nikde neviděl, jak jsem zvědavý, jaký to bude. Nezvyklá chuť, ale moc dobrý. Je fajn, že oproti včerejšímu českému Krumlovu je tady jako dechatelno. Lidi tady sice jsou, ale jich tak strašně pomálu, že tady máme fakt soukromí. Do této části už nesmějí pejsci, takže Verunka hlídá našeho pejska. A s Péťou jsme se nebyli jistí, ona je občas na mě jako pes. Tady jsme ji radši tady nechali a já se tam jdu podívat sám. Hodný, šikovný, pojď. My jsme zabarkovali kousek od tábora, takhle u řeky. A pozorný divák, i když pochybuju, že i ty, co nás sledujou, by si to všimli, tak my jsme tady minulý rok byli, když zrovna úplně v nehezkém počasí, i když to bylo přesně takhle kolem těch Velikonoc, tak tady bylo hodně zamračeno, pršelo a odtud jsme potom utíkali do Plzně za hezčím počasím, ale tady je moc krásný prostor. Všude cedule nestanovat, nerozdělávat oheň, protože to k tomu opravdu vybízí. Tamhle je jes a zapadá nám sluníčko, takže my vymýšlíme, co uděláme k večeři. Verunka zatím prohání kolobrndu, tak jsem moc rád, že jsem ji nekupoval zbytečně, že plní svůj účel. Přesně protohle jsem ji chtěl, aby se prostě zajezdila, když někde zastavíme, aby měla nějaký vyžití, aby to nebyl furt jenom mobil a tak dále. Rodiče to asi znají.
první se obvykle nepovede, ale ne mě, takže Péťona. Děkuju. Poslední palačinka se nám dodělá. Zaprášilo se po nich. Byli dobrý. Lahodný. S domácí jahodovou marmeládkou taky jak by nebyly. A jelikož nám zbyl ještě knedlík od oběda, tak jsem se rozhodl udělat ještě s vajíčkem. A nevím, jestli to máte rádi jako já to od dětství miluji, já se na to ještě dávám kečup. Tak jsem vydav, jestli na to má taky někdo chuť, jestli to taky děláte. To je bačka. Tak, bliká, to je dobrý znamení, zkouška. Jestli nám slítne. Vypadá dobře. Jinak jste asi doufali, že zapomenu. Ale nezapomenu. Mávačka. Hody, hody. No to jo, že jo, to s tou bundou. Ještě vrstva. Hody, hody, doprovody, dejte, ať jste malovaný, ať jste zdraví, ať jste mladý a krásný. Pojď sem. Otočit. To samý, hody, doprovody, dějte více malovaný, já to je malovaný, ty zás pobílí, slepička vám zde se jiný. Tak. Co máte pro tatínka? Vajíčka. Vajíčka. Jsem říkal malovaný nebo bílý, ale tak dobrý, tak hnědý taky beru, děkuju. Perníčkový, vej? Perníčkový. Děkuji, děkuji, krásný Velikonoce. Krásný Velikonoce. Nedáte mi malovaný, dějte aspoň bílý, slepička vám zde se jiný. No to bylo hezký. Nejseš už trošku velká na koledu, ale ne, u nás není. Doma není nikdy ne, dokud budeme dostávat víc než tatínek, tak nebude prej nikdy velká dost. No, ukaž, já dostal, no, trošku nespravedlnost, no ale dobře, no, dobře, já si dám tady mazanec a bude mi dobře. Přesouváme se tady z jižních Čech už do těch severních, ale cestou se chceme ještě zastavit na jednom místě, kde jsme vlastně ani jeden z nás nikdy nebyli, byť to máme docela blízko od toho, kde jsme se narodili. Dneska je ideální počasí na procházku. My jsme si vybrali tohle místo, zvané Drápské světničky, blízko Mladý Boleslavy. A už teď je to krásný, krásný pohled, jak z pohádky. Byl asi v minulém životě kamzík, protože to docela zvládá, až na ty nejnáročnější úseky. Ale jinak šlape, na to, že to je náš 13-letý staříček, tak je šikovnej, viď? Šikovnej pejsek. Tak co, Veru, jak se ti tím líbí? Hezký, a mohla by se už jako skoro 11-letá holka říct něco jiného než hezký? To je jako, jak ses měl ve škole? Dobře.
Odpovídají vám taky takhle děti? Jak se s ním ve škole? Celý den za sebou, že jo, několik hodin. Dobře, zeptám se ty tady znova. Jak se ti to tady líbí? Líbí se mi to tady hodně, protože tady je hezká příroda. Je tady velký prostor. Je tady velký prostor, dobře, tak jo. Možná bych větší, lepší souvětí dostal tady od Bárny. Bárny, jak se ti tady líbí? No, tak vzhledem k poloze a tomu, že jsme v kraji, v kterém se nacházíme, to celkem půjde. Trošku mě bolí tlapičky. Půjdem domů, prosím. Ani nespočítám, kolikrát jsme takhle z Liberce do Prahy jeli po téhle dálnici a člověk jenom koukal na ty skály tady, tak je fajn, že jsem si to po skoro 40 letech konečně splnil a došel jsem. A ty po 10. Tak. Bacha tady na tu propast. Je to tady krásný. Opravdu krásný. Jedna skála vedle druhé. Ani jsem nečekal, že to je takhle rozsáhlý tady. A to je část i uzavřená, protože to tady je nějaký neudržovaný, tak vzhledem tomu, že to je v tom dezolátním stavu, tak některé části jsou zamřížované. Zvažuju si vyhraje lenost, abych to tady neobcházel a půjdu s kratkou. A nebo, uvidíme. Ne, tati! No dolů to je podstatně rychlejší, teda méně namáhavé. Takže paráda. Teď už nás čeká oběd. A nedaleko jsme tady viděli rybník. Tak už jsme se nějak po těch výletech po jižních Čechách zvykli jíst u vody, tak se zkusíme tam zaparkovat a dát si něco dobrýho. My vám moc děkujeme, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like nebo odebírejte náš kanál, pokud to ještě neděláte. A my, jelikož jsme si zvykli jít na ty rybníčky, tak se s váma od dalšího rybníka loučíme a vy se můžete s náma společně těšit na další video, které už vyjde brzo. Mějte se krásně. Ahoj!